Krásný den, kamarádi, začínáme dnešní den. Počasí je dost zvláštní, moje nálada sníh. A když se podíváte, tak tady a prostě takhle, tak tam bourají takový krásnou boudu, který jsem si chtěl zalítat, takže už se to nikdy nestane. No a co budeme dělat dneska, vůbec nemám ponětí. Jsem rozbitej, zabitej. A další věc, na kterou nesmím zapomenout, tak je ta, že vlastně na Discordu tak jsme vymysleli, že uděláme takový jako menší sraz lidí vlastně, který se točí kolem těch mých vlogů, který jsou na Discordu, kterým se tam bavíme den co den. A předběžný datum je 24. a pokud byste chtěli vědět víc infa, tak zajděte na Discord, tam se dozvíte všechno. Ok, takže zase na Vltavský teda. Prkno. Ale vůbec bych netušil, že už je to skoro půl roku, co jsem tady jezdil jako denně. Ale dneska je ten správný den, kdy tam zajít prvně. A to z jednoho prostě důvodu. Že všechno stojí za hovna. Ok, kamarádi, a dneska si zkusíme v první kombinaci toho. Napřed na prkně a lítel skladem. Takže malinký polet předtím, než půjdu na Stalina. Konečně se vracím na místo činu, kde jsem trávil vlastně celý léto. Třeba se tam těším, to jak se po x letech to rozejbu, tyjo. Nyní jdeme na to. Hej, tyjo. Už sněv do kamery oba, tyjo. Dlouho jsem mi neviděl, tyjo. Můžeš tady? Ahoj, zdravím všechny. Právě jsem hodil trik, který vůbec nechápu. Tamhle jde Esi. Esi, jde něco dobrýho! To by šlo. Tak ještě přesouvání, ty vole, Esi lítá dronem. Záběry, vole, zaskuť! To je blb. Tady mnohem, ale mnohem pozdější čas. Co se bude dít, nebo co si řekneme, dneska jsem konečně začal teda skateovou sezónu na Stalinu, což je prostě super, sešla se tam parta lidí, s kterou jsme jezdili celý minulý rok, viděli jsme se skoro denně a dneska jsme se tam sešli prostě úplně ad hoc, jenom tak bylo hezký počasí, tak jsme se tam sešli všichni zase a je to hrozně příjemný pocit potkat ty lidi, s kterými se tam ten čas trávili, s tím, že vlastně ty lidi jsou happy, že se zase sešli a zase tam skateujete spolu. A zjistil jsem, že určitě skateovat jen tak nepřestanu. Zkusil jsem spojit teda vlastně skate a kvada, což zatím nedopadlo úplně tak, jak bych si přál. Za prvý nemám funkční GoPro kameru a za druhý, protože prostě potřebuji víc skillu, ale myslím si, že tady to léto, nebo tohleto jaro a léto, tak mám čas na tom zapracovat a myslím si, že teoreticky bych mohl prostě posunout videoprodukci nebo ty možnosti vlastně záběrů z těch skateových věcí
a celkově z adrenalinových sportů a tak dál na jinou úroveň tím, že vlastně ten kvát mi dovoluje se dostat do úhlu úplně jinak a jiných než běžná kamera a ještě k tomu neskutečně rychle. Problém je s tím, že prostě bezpečnost je problém. Aby se to pochopili, tak prostě klučina na skateu, když bude něco dělat, já poletím, dejme tomu třeba jako takhle, že bude dělat trajk, já poletím, skočím před něj, nevíde nám to, já ho seknu, tak se bojím, že prostě z toho klučiny prostě udělám jako šunku a to není vůbec dobrý. Je to náročný? Ale asi se to bude dát naučit a myslím si, že díky tomu budou moct vznikat úplně luxusní věci. Pokud by mezi váma byl někdo, kdo dělá nebo zná někoho z Prahy, kdo dělá motocross, jakože na motorce skáče tyhle věci, a byl byste nebo ten člověk by byl ochotný prostě zkusit něco jako zajímavého, tak ať mi dá vědět. A já bych chtěl zkusit nahrát nějaký motocrossový záběry, prostě nějaký polety, skoky a tak dále, tak skvadem. A myslím, že by to šlo spojit docela dobře. A to z jediného prostého důvodu. A ten je tím, že tyhle ty klučinové mají helmy, mají kombinézu, takže se nebudu bát, že mu něco provedu. A mohl by to být fakt jako super. V každém případě poslední, co si řekneme, než se s vámi rozloučím, tak teďko blíží se rok, což je jako masakr, ale aktuálně prostě mám období, kdy mám toho ve svém životě víc než málo a potřebuji si dát ty věci teďko nějak do pořádku, takže nevím, jak následující dny prostě na tom budou. Jak na tom bude ta tvorba jako kvalitou, obsahem a tak dál. Takže počítejte podle mě víc spíš díly, které budou zamyšlení, budou tematický a to z jediného prostého důvodu. Za prvé střihám to kratší dobu a za druhý teďko přemýšlím o hromadě věcech. Neskutečně moc věcech a no, prostě vždycky nějaká ta myšlenka je zajímavá, takže vám ji zprostředku, takže těšte se na velice zajímavý témata. Podle mě dost jako k zamyšlení a možná se to taky nestane, protože budu v náladě, kdy nebudu chtít jako o tom nějak vůbec mluvit, takže kamarádi, těžko říct, jak jsem říkal, tyhle ty vlogy píše víceméně sám život a já nemám ponětí, co se bude prostě následující týden, měsíc dít, jakože vůbec. Takže kamarádi, vy se mějte parádně, doufám, že se vám věci daří tak, jak chtějí. Pokud ne, tak zatněte zuby a jdeme do toho ne. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se zítra. Čus.